Fizzyho nejlepší série boření mýtu je zpátky! Zbořili jsme 100 nebezpečných mýtů. Let's go! Odhalíme ty nejvíc extrémní a nebezpečný mýty, abyste vy nemuseli. Tak jo. On řekl, abyste vy nemuseli. To je finta, to já používám ve skoro každým YouTube videonázvu. Rozhodně sleduj až do konce! To je tak jo, lidi, série. Máme tady první mýtus a v tomhle mýtu se jedná o tohle vajíčko a přesněji o to, jestli ho Domča dokáže chytit z 10 metrů. Já už se nacházím na střeše a Domča čeká dole, tak mu... To není 10 metrů, ne. Čili já nejsem expert na výšku, ale to nebude 10 metrů. A nebo... Ale okay, když možná bude. Jdem hodit, Domčo, chytej! Oh, ah, co? Domča nechytil. Domča doopravdy nechytil. Mám to všude na hlavě, Víťo, vajíčko jsem nechytil. Lidi, bohužel, ještě se musím mít umejt. Tenhle mýtus nevyšel. A tam, proč tam není záběr toho, jak to chytil? Chytil to do dlaně? Chytil to takhle rukou? Prstama, pěstí? To záleží, to je důležité. V dalším mýtu si ukážeme, jestli se zapalovačá spreje dokážeme udělat totální plamenomet. No uvidíme, tak já zapínám zapalovač a pouštím se. A warning, tento nápad neskoušejte doma. Do not try this at home. Mně se líbí, že to fakt tam má daný ve dvou jazycích. Kdyby náhodou nějaký Američan našel to Fizzyho video a náhodou rozuměl česky, tak vlastně... Vy se doma přečíst česky. Je to jako něco legální, že teda musí mít anglicky, nebo je prostě fizi, tak zodpovědný. Spray, no, trošku se bojím, co to udělá, ale uvidíme. 3, 2, 1, teď! Au, to si děláte legraci, od toho jde normálně teplo, to je úplný plamenomet. Cože? Wow, hustý, no, já si myslím, že bychom mohli něco zapálit. Lidi, připravil jsem si to. Ne, to je piňáta z Fortniteu! Tady tyhle zvířátka, lamu, jednorožce a dinosaura, tak je pojďme zapálit! No, tak pojď na to, to jsem zvědavej! Oh, cože, to si děláš le... Takhle bych zapálil ten nechutnej Dino Dance emotikon. Přesně takhle bych ho zapálil, aby už se nikdy znovu nezjevil. Gaci! No dá čo? To uhasit, ale ten mýtus je pravdivé! Jo, to je! No a měli bychom to asi hodně rychle uhasit. Tak jo lidi, máme tady další mýtus a s klukama jsme nafoukli 100 balónků, které jsou úplně plný hélia a docela nám to trvalo. A teď si jdeme zkusit stoupnout si nad vodu na nějaký skokánek a uvidíme, jestli mě to alespoň chvilku bude nadnášet. Tak jdeme na to! Ach jo, vůbec se mi do toho nechce, ale musíme to ověřit, takže 3, 2, 1, Nenadneslo. Ale myslím, že někdo dělal dřív nějaký experiment. Vesečka nepamatuju, jak se jmenoval, ale myslím, že byl nějaký týpek v Brazílii, nebo kde to bylo. On si dal heliový balónky kolem křesla, dal si jich tam tolik, že ho to nadzneslo do vzduchu. Za 3 dny ho našli někde v oceánu, takže neskoušejte doma. Lidi, tenhle ten mýtus nefungoval, ty balonky mě vůbec nenadnesly, ale teď mi budem mám aspoň takovou lodičku. Ah, jo, funguje! Taky lidi, a teď se připravte, protože tenhle mýtus bude extrémně zajímavý. Jak si můžete všimnout, tak se momentálně nacházím ve svém autě. A za mnou je připravený stůl, na kterém je nádobí a To je prostě top modeling. Koukej, ten Sigma face. Ty vole, já bejt žena, neodolám. Nádobí a pod tím nádobím se nachází ubrus, který za chvíli svrhneme. A pokusíme zjistit, jestli když ho svrhneme rychlostí, tak to nádobí stále zůstane na stole. No uvidíme, já jsem připravený, tak se pojďme rozjet. 3, 2, 1, teď! Lidi, tak tohle to trošičku nevyšlo, skoro všechny talíře i skleničky jsou rozbitý, takže tenhle ten mýtus... Tohle jsem doslova já, když jsem ještě bydlel u rodičů a v 1 hodinu ráno jsem potichu si šel do kuchyně vzít nádobí. 1, teď! Lidi, tak tohle to trošičku nevyšlo, skoro všechny talíře i skleničky jsou rozbitý, takže tenhle ten mýtus jsme zbořili. Tak jo lidi, máme tady další mýtus a v tomhle mýtus... Je, hele, co to je za restauraci za ním? Tu zjistíme, jestli se dá objednat jídlo v Mekáči v driveu bez auta. Pojedeme tam jako autíčko, jdeme na to.
tak to pracoval v tom mekáči, tak budu mi normálně vykouzlený den. Halo, halo, slyšíme se? Vy se mnou nemluvíte? Já už nikdy nechci vidět další fyzisociální experiment, prosím. Já bych poprosil 4 cheeseburgery. Oh, zatím to vypadá, že nic. Oh, co? Za mnou se troubí. Kámo, to je top tier herecký výkon, to je prostě, já miluju ty fyzio videa, kde jinde máš takovýhle bizár. Co? Za mnou se někde troubí, čím to může být? Haló, prosím, ať tady nezdržu provoz. No tak nic, tenhle mýtus nevyšel. Tak jo lidi, jak si můžete... Taky tohle je nově moje tapeta na počítač. Všimnou, nacházím se v tomhletom autě, a to proto, že s ním bude souviset tenhle ten mýtus. A ještě to, že mám na sobě tenhle superhrdinský obleček, který je dost podobný superhrdinovi Borýskovi, který ho najdete na fyzishopu a dneska mi určitě dodá sílu. A tenhle mýtus je o tom, jestli jako Superman budu mít super sílu a dokážu zvednout tohleto auto. Jdeme určitě na to. Jo. Snad to půjde, jdu to zvednout. 3, 2, 1. Cočí? OK, actually, to se posral, ne? To je ale to, kolik vítěz vedá, ty magore. To je normálně rok. A jo lidi, zvládl jsem to, ale bylo to fakt těžký, bez Borýska bych to asi nezvládl, takže tenhle mýtus je pravda. To je geniální promo, teď si každý půjde koupit Borýska, aby zvedal víc. Tenhle další mýtus si můžete ověřit dokonce sami, protože tady dole pod videem se nachází tlačítko lajko a zároveň tlačítko odběru. No a tenhle mýtus zní, dokážete je stisknout najednou? Tak to nevím, Fizi, jestli dokážu. Udělal jsem to správně? Nestiskl jsem to najednou, ale funguje to? Dobrý. Upřímně doufám, že se vám to povede. Rozhodně to zkuste a napište dolů do komentářů. No a já... Přijde nějaký emojis. Nare. Dobře, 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 dobře. Já mám rád fyziočet. Já mám rád fyzio. Já dávám zpátky odběr, OK? Ale vy byste měli taky. Já si myslím, že rovnou můžeme jít na další mýtus. Tak jo lidi, máme tady další mýtus a jak si můžete všimnout, už je totální tma a tenhle mýtus bude fakt děsivý, protože si ověříme, jestli je Pennywise opravdu skutečný a jestli se nachází v kanálech. Yeah. Takže měli bychom jít asi najít nějaký kanál a jdeme to ověřit. Zatím tady žádný kanál nevidím. To je možná tím, že seš u plotu, který je uprostřed ničeho. Co tady jeden, tak ho jdeme otevřít. Ale teď Pennywise bývá v jiných kanálech. On bývá v těch, co jsou u cesty, ne? Takový ty boční, já nevím, jak to popsat, ale vypadá jinak. Červený pavounek, jak se tam objevil, sakra! No, tak Ever! To si děláte srandu! To se opravdu nachází Pennywise, tohle to není normální, tenhle ten mýtus. Utíkej pryč, však jde po tobě! Strašně se bojím, ale myslím si, že bychom si to měli ještě ověřit a kouknout se tam pro jistotu ještě jeden. Ty tam je vidět! Ty tam stojí posraný clown! No, cože? Ty to je prázdný! Pennywise právě teď stojí přímo za váma. To si děláte srandu? No, asi jsem měl nějaký halucinace, nebo fakt nevím, tenhle ten mýtus jsme... Já moje ty videa miluju, to jak utekl. Tak lidi, v dalším mýtu se pokusíme zablokovat dveře tak, aby se Vítě nedostal z druhé strany. Mám tady nábytek, tak rovnou začneme touhle sedačkou. Tak jí dáme jako před dveře, tak pořád. Co? Tak rovnou začneme touhle sedačkou. Tak jí dáme jako před dveře. Nalejeme před dveře? Jsem hluchej? Tak, pořádně, a Víťo, ty se sem nedostaneš 100%. Tak, dám se... Ale ne, to musíš dát před to. Musíš dát před tu sedačku, ne na ní. Dej tuhle poličku. Dej tam dám tenhle regál. Dej to před to! Poslední, co tam dám, je tenhle... Musí to natáhnout tak daleko, aby se to dotklo i stěny. Aby se to dotýkalo stěny a pak to neotevřeš. Věšák! A dám to do regálu. A Víťo, pokud se sem dostat! Slyším správně, Domča říká, že už můžu, tak nejdřív zkusíme jenom takhle chytnout za kliku. Co? To vůbec nejde, tak do toho zkusíme trošku narazit. Furt to nejde, musíme víc. To jak probořil ty dveře. Lidi, to fakt nejde. Už tam skoro jsme. Zvládl jsem to, Domča.
moc nevyšlo. Opravdu se nedají zablokovat dveře nábytkem. Tak jo lidi, pojďme na další mýtus. A jak určitě všichni víte, tak když do Coca-Coly hodíte mentosky, tak to totálně exploduje. Ale je skutečně v kole ta exploze největší, tím robot jsem si... To nebude fungovat, to je Coca-Cola Zero, tím pádem bude Zero exploze. Tady ještě dvě Fanty a Sprite, no a pojďme to totálně ověřit. Každopádně chtěl bych jenom připomenout, že momentálně ke každý objednávce na Fizishopu získáte podepsanou kartičku Stanba. A když použijete slovo výhodkoli 10, tak získáte ještě 10% slevu, tak to rozhodně můžete využít. A já si myslím, že můžeme začít Fantou, takže jdu tam dát mentosky. 3, 2, 1, teď! Au! Tak to je docela malý. To je jak já. Na klasickou Fantu? No, co to udělá? Oh, tomu se moc nechce, tohle bylo zatím nejslabší. Co udělá Sprite? No. Oh, tak to už bylo pomaloučku větší. A co udělá Cola? Pane bože! Děláte legraci, to byla skutečně největší reakce, takže tenhle mýtus je pravdivý. Tady tohle video je taky největší reakce, chápete? Okay. Tak jo lidi, máme tady další mýtus a na tenhle mýtus budeme potřebovat tuhletu krabici a tyhle ty sirky, protože já si vlezu do téhle krabice, ponořím se pod vodu a v té krabici bude furt vzduch, tak... Počkej, a k čemu ty sirky? Že tam zkusím zapálit tyhle ty sirky. Jo, takhle, aby fakt měl... Nestačí, že tam může dýchat, potřebuje i zapálit, aby to bylo na 100% potvrzené. Hele, na jednu stranu... Tohle cením, když jsem byl malej, tak tohle mě extrémně zajímalo a furt jsem s tím já experimentoval v bazéně, ale nikdy jsem nemohl najít dostatečně velký předmět, se kterým bych to musel zkusit a vždycky jsem to zkoušel třeba jenom se skleničkou. Tím pádem zboříme mýtus, jestli se dá oheň rozdělat pod vodou, tak si myslím, že můžeme jít na to! Tak lidi, už jsme potopení pod vodou, takže to nejme zapálit, tak o, to vůbec nejde, o, jo, hodí to, takže tenhle mýtus jsme spořili, už mi to zaslo a je tu celkem zimo, Doufám, že jako Mr. Beast Fizi udělá challenge, kde takhle bude 24 hodin pod vodou. Oničku, tak jdeme nahoru! Tak jo lidi, určitě by se nestalo něco špatného, jako že by mu tam došel kyslík nebo cokoliv takového. Máme tady další mýtus a v tomhle mýtu zjistíme, jestli když klikneme na červený tlačítko, tak jestli budeme mít opravdu Však není pod vodou? Co? A kde jinde by byl do prdele? Jako není pod vodou. Tady se reálně ta voda nad ním odráží, jak jako není pod vodou. Kde jinde by byl? Tak jo lidi, máme tady další mýtus a v tomhle mýtu zjistíme, jestli když klikneme na červený tlačítko, tak jestli budeme mít opravdu smůlu. Tak jo, pojďme na to. Co? Nic se nestalo? Cože? Sliz, fuj, to je fakt nechutný a já jsem si myslel, že tenhle mýtus zboříme, no nic. Lidi, já si myslím, že jsme asi na konci videa a pokud se vám tohle video líbilo, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, vedle na tlačítko zvonečku a můžete se podívat i na stránku fizishop.cz. Mějte se hezky, čau! Skáníš ty nejstranější věc! Máš ještě někde Fizi Money Gun? Mám. Koukej na tu parádu, ty vole, koukej na to. Pš, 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 pš. Fizikoin! Fizikoin! 10k fizikoinů! Tak tímhle zítra půjdu zaplatit zásilkovnu.